Vítejte v této okouzlující pomalé lekci jógy. Tato lekce vás zve na cestu sebepoznání prostřednictvím plynulých a ladných pohybů. S dechem a plynulými přechody mezi pozicemi objevujeme tajný jazyk, který naše těla už dávno znají. Tato lekce je pozvánkou ke zpomalení, vychutnání si přítomného okamžiku a objevení elegance ve vašich pohybech. Posadíme se do tureckého sedu a s dalším nádechem zvedneme ruce nahoru nad hlavu a s výdechem stáhneme k srdci. Nádech nahoru a s výdechem k srdci. Děláme to ještě jednou nahoru, ale tentokrát chytáme levé zápěstí a úklon na pravou stranu. A jenom to tady prodýcháme. S nádechem se vrátíme zpátky a úklon na levou stranu. Držíme pravé zápěstí. Najděte délku zase v páteři. Hluboký nádech a výdech. S nádechem se vrátíme zpátky, propleteme ruce za zády a otevřeme hrudník. Stáhněte pěst úplně dolů, klidně se o ní opřete. A zakloňte možná i trochu hlavu, pokud je vám to příjemné. Zhluboka se nadechněte. A při dalším výdechu uvolněte ruce a přejděte do plynulého pohybu. Nadechněte se a roztáhněte lokty do stran. A s výdechem vyhrbte, ruce půjdou před tělo. Nádech otvíráme srdce a s výdechem zase všechno zavřeme, jako bychom měli motýlí křídla, které vlají ve větru. Pohybujte se v rytmu vlastního dechu. A potom položte ruce za sebe, nohy dejte na šířku podložky a začněte kývat nohama ze strany na stranu. A zůstaňte tady a jemně se pohybujte. A udržujte svoje srdce hrdé. A potom, až příště spustíte kolena na zem, tak natáhněte ruku do dálky. A to samé na druhou stranu. Jako byste se tam pro něco natahovali. A najděte v tom pohybu naší eleganci. Jak se pohybujete pomalu a záměrně. Spojujete každý pohyb s dechem. Pomaličku dokončujte. Vraťte se zpátky na střed. Spojte chodidla k sobě. Chytněte se za kotníky. Trošku se pohoupejte a potom skřižte ruce. Pravá ruka na levý kotník a opačně. A s nádechem budeme otvírat zase hrudník. A vracet ruku zpátky s výdechem. Nádech otvírám a s výdechem se vracím zpátky. Zkuste procítit vaše tělo, jak se právě při tomto pohybu cítí. Tak se zastavte
chytněte levý palec, natáhněte nožku a opřete se o pravou ruku. Vaše koruna hlavy sahá nahoru. Vytahujeme se za ní. Nadechněte se tady. A pak s výdechem uvolněte a vyměňte strany. Natáhněte pravou nohu. Levou ruku položte za sebe. A pokud není noha rovná, nedělejte si s tím starosti. Každé tělo je jiné a každému dovolí něco jiného. Jenom si to užijte a prociťte si, kam vás to tělo pouští. Potom s výdechem uvolněte obě dvě nohy a s výdechem spadněte dolů k vašim chodidlům, nakloněte se přes vaše nohy a jenom se tady pohoupeme a budeme pozorovat, co se v našem těle právě teď děje. Já se ráda v těchto pozicích pohupuju ze strany na stranu, protože to tělo potom lépe pouští do všech těch pozic. Jenom pozorujte, co to vaše tělo právě teď chce. Jsou dny, kdy dáme pomalu hlavu až dolů na kotníky a jsou dny, kdy zůstávám nahoře. Pomaličku se zvedněte nahoru, natáhněte nohy před sebe a buď to se tady jenom odtlačte od rukou, zatlačte do nich a zůstaňte sedět, anebo zvedněte zadeček, snažte se vytáhnout boky, co nejvýš to půjde a chodidla dolů na zem. Pokud to nejde, zase se nic neděje, udělejte to, co vaše tělo právě teď potřebuje. Potom přeneste váhu na vaše chodidla, sedněte si do malásány, do širokého podřepu a začněte se tady pohupovat z jedné strany na druhou. Najděte tady plynulost a eleganci ve vašem pohybu. A zase budou dny, kdy to bude lépe. A budou dny, kdy to bude táhnout. Důležité je to tělo poslechnout. Potom natáhněte vaši levou nohu a pojďte dolů. Do předklonů. Klidně s kulatými zády. Jdeme zpátky do dřepu a to samý na druhou, takže natáhnu pravou nohu a s výdechem klesám dolů. Trošku se do toho opřete. Pokud by vám tato pozice nešla, můžete se posadit na zem a protáhnout jenom nohu do strany. Se zadečkem na podlaze. Posaďte se zpátky do naší malásány. Snažte se, aby paty, celá chodidla zůstávala na zemi. Sedací kosti táhneme dolů a hlavu nahoru, jako bychom chtěli podepřít strop. A potom s nádechem otevřeme pravou ruku nahoru a zůstáváme tady. Otvíráme hrudník. V této pozici, pokud se nedostanete takhle dolů, můžete si vzít nějaký polštář, cokoliv, na co se dá sednout smotaná deka, aby vám bylo pohodlně. A potom vyměníme strany, otevřeme se na druhou stranu. S dalším výdechem se uvolníme a půjdeme dolů do předklonu. Necháme si kolena pokrčené a jenom se tady pohupujeme ze strany na stranu. Najdeme tady intuitivní pohyby.
Uvolníme i boky, ramena, cokoliv teď přijde. Možná to nebude vypadat úplně elegantně, ale to nevadí. Přejdeme do náročnější pozice, a to pozice polovičního měsíce. Nechám si pravou nohu a pravou ruku na zemi a snažím se otevřít do strany. Otvírám bok, vytahuju se za temenem hlavy a pak se vracím zpátky. Nádech jdu nahoru a s výdechem si odkročím levou nohou dozadu, opřu si loket o pravé pokrčené koleno do bojovníka 2 a budu střídat pohyb. Natáhnu, najděte si v tom dech tak, jak bude vycházet, jak vám to bude přicházet a bude to pro vás přirozené. Potom přejdeme na kraj podložky, postavíme se do pozice bohyně, široce se rozkročíme a budeme dávat střídavě ramena dolů k podlaze. Nádech, otvírám hrudník, výdech, dávám vždycky rameno dolů. Nádech otevřu, výdech dolů. S nádechem ruce nahoru nad hlavu spojím a stáhnu k srdci a budu se tady pohybovat ze strany na stranu. Možná to bude trochu táhnout, ale chvilku tam vydržím. Nádech ruce nahoru a půjdu na kraj podložky. Znova nádech nahoru, ruce nad hlavu a s výdechem půjdu do hlubokého předklonu. Zase si pokrčím kolena a pohoupu se tady ze strany na stranu. A znovu poloviční měsíc. Tentokrát se postavím na levou nohu, levá ruka na zemi a otvírám se. Snažím se udržet balans. Pokud to nejde, klidně si nechte obě ruce na zemi. Potom výjdu nahoru do bojovníka 2. S nádechem rovnám nohu a jdu do úklonu a s výdechem ruka na koleno a protáhnu se do dálky. Nádech, rovnám nohu a jdu do úklonu. Výdech, ruka na koleno a protahuju se do dálky. A zase tady střídám dech a strany a snažím se v tom najít nějakou plynulost. Nádech a výdech. S nádechem se vrátím na střed podložky a s výdechem jdu dolů do předklonu. Nádech do rovných zad, rovnám kolena, rovnám záda, dívám se před sebe a s výdechem odkročím do prkna. A potom buď to přes kolena nebo klikem půjdu dolů na zem. Nádech, pes hlavou vzhůru, výdech, pes hlavou dolů. Přešlápnu se tady, srovnám se a budu tady přešlapovat z jedné nohy na druhou. A zase budu poslouchat tělo, co mě právě teď v tuto chvíli chce říct. Potom položím kolena na zem a natáhnu se do pozice štěněte. Ruce natáhnu na kraj podložky. Kolena by měly být pod kyčlemi, ale pokud vás bolí bedra, klidně si kolenama přejděte blíž k vašemu hrudníku. A chviličku se tady pohoupu. Zkusím se tady úplně rozpustit. Protahujeme naše ramena. S dalším nádechem přejdeme jenom do pozice dítěte. Dáme si kolena dál od sebe a potom pokládáme hlavu na zem, na podložku. A zase se tady můžeme pohoupat.
Toto je naše poslední asana pro toto cvičení. Takže vás poprosím, abyste se úplně zjemnili ve svém těle a zkuste se zbavit úplně všeho, co vám neslouží. Představte si, že s každým výdechem všechno odchází pryč z vašeho těla. Ještě tady zůstaneme pár dechů. Budeme pomaličku končit naše dnešní cvičení. Pojďte pomalinku nahoru. Posaďte se na paty nebo si sedněte do jakéhokoliv sedu. S nádechem zvedněte ruce nahoru nad hlavu, pojďte do záklonu a s výdechem stáhněte ruce k srdci. Poděkujte svému krásnému já za dnešní praxi a mějte krásný den, ať už cvičíte kdykoliv během dne. Namaste.